Ahoj lidi, tady Matt a já zdravím u dalšího let's play z našeho Minecraft světa. Dlouho nebylo video, protože teď jsem neměl moc času, dodělal jsem autoškolu, ale už... Sakra, co děláš? Už to mám hotový a vrhneme se na to. Takže od minule, já jsem jenom došel domů a vůbec nevím, Minecraft jsem nehrál 2 týdny, 10 dní, takže je pro mě nezvím, vůbec se teď neorientu a má strašně mi to řvedou sluchátek, takže to trošku 6 diamantů, já jsem pak asi našel ještě 3. Ale dneska, to je jasný, dneska se vydáme do té vesničky, jo, co jsme našli, do té vesnice, kterou jsme objevili v minulém díle, ale nestihli jsme se tam podívat. Takže jo, já, tohle to tady všechno nechám, já si jenom zapnu difficulty, ty nemám, ale ti zapnu, zase nemáte za nějaký řečičky, a bylo to něco tam tím směrem, když tak to... Najdem. Nechci tady zabít zvířata, protože koukám, že jsme tady naspawnili i krávy, tam je jedna kráva. Tady druhá, třetí, no tak to je paráda, čtvrtá, no jasně. Dneska bychom mohli začít udělat takový malinký farmičky, ale nejdřív jdeme do té vesnice. Vůbec nevím, tady byla přes tu řeku, tady si uděláme pak krásný most a nějak to propojím. Já jsem si mohl vzít torčky, já nevadí, to osvětlím v pozadí a... No nevím, ty, ale je to strašně nezvyk pro mě, protože, jak říkám, Minecraft jsem nehrál, a už to vidím. Minecraft jsem nehrál, myslím, 10 dnů, bude to už 10 dnů. Vůbec teď, než se chvilku zorientuju, tak to bude chvíličku trvat, ale já doufám, že mi to omluvíte, odpustíte a tak dál. Takže, vesnice je tamhle, doufám, že tam najdeme nějaký dobrou kořist. Jestli ne, tak budu naštvaný a budu plivat krev. Tak a já jsem dneska chtěl zavést branch mine a jak mi napadá, že bychom mohli začít s farmičkou nějakou. Takže, jo, a kovárna. První věc, kterou vždycky udělám, jdu do kovárny. Dost dobré, dost. Dobré, další legínky, ale legínky už mám jedny. Ne, to byly potičky, boletičky, super nový, super. No, tady asi nic jiného nebude. Čau, chalaniska. O, za 13 emeraldů, Pojď sem! O, 18 vítu. Pěkně ty. To s tebou hned prohaslím. Počkej, já to tady... Ops. Zahaslím. 18 chce. Kámo, už mi... Prdele. Prohaslím všechny tady víty. Já nechci přemístěvat ke mně, já chci mít tady takhle vesnicu, teď mluvím jak nějaký moravak, vesnici, omg, nebezpečné. Tak, ještě tady potřebuju, tady chci mít vesnici, kterou si pak upravíme podle sebe, nadizajnujeme si ji sami, ale určitě ji budeme využívat nějakým způsobem, takže, mám jich 21, tamhle vidím ještě nějaký políčko. Že taky tady vykradem. To tady zasedlat už nebudu, asi uděláme si, dneska si uděláme nějakou 16x16 farmu. Každopádně nebude to automatika, ještě automatiku si pak budeme dávat do našeho podzemí. V podzemí budou taky velký komplexy a venku to bude vypadat jako normální domeček. To by podezíral normální domeček. A vevnitř to bude obrovský komplex plný automatiky. Redstone. A už jsem skončil s tou pohádkou. OK, 8, kolik je 18? A to jde. Ty jsi to? Ne, ty jsi kovář, ty jsi určitě nechtěl. Ty mi to prodáš. Legíny. A tady seš. Tak mi dej nějaký ty emeraldy. Ještě počkej, já tady někde sežeru jeden. Seženu. Potřebuji jeden vít, dej mi vít, tohle nestačí, ty do prdele. Proč to děláš, proč jsi tam dolů spadl, ty blbej? Ty jeden malý mrňavý německý. Vy jste co? Taky za 18. Vy jste taky vítaři, tady ještě políčko. Vidíš, ty obchody jsou docela na houby teď, ale tak na dlouhodobý obchody se to hodí. Ona to vlastně odmítne. Ono vám ta přijme vám určitý počet jenom a pak už ho vás odmítá, ale když se něm přijdete za chvíli, tak vám to zase přijímá. Dobré vědět, co? Ale to každý ví už.
Ale ty seš co? Ty seš kovář. Vole, proč tam chodíte dolů, creep doby? Seš ty? Kam? Tak křiví ty. Já jsem slyšel zombie umírat. Pryč odsaď, pryč odsaď už. Ať tady se nic nespawne, když začne noc. A kudy jsem přišel? To mi řekněte. Už mám Optifindly, tak jinak lidi. A mám nějaký luck? What the fuck? What the luck? Tudy jsme prošli, myslím. Že bychom ještě dali jeden obchod? Tak jo. A za 4 emeraldičky, máme 4 emeraldičky. Já ho zase musím najít, toho trotla. Tchotle, tchotle. Ty tchotli. Ne, ty jsi ten chlebovej. Vidíte to, co já? To prase mu regulárně vykouřilo. To jsou dneska lidi. Vesničani. OK, takže my teď se vydáme domů, protože už to tady, už jsem zabil dost času ve vesnici a já nevím, kolik já to jsem si chtěl zabnout stopky. Musím rychle pryč, už se začíná stmívat. Musím opustit ten čank. Vyskáčme, jde, utíkejme, díku, utíkej, utíkej, honí tě. No, nic radši. A dneska si teda začneme dělat na těch já jsem zapomněl na něco. Mám domečko, takový překvapko, protože jsem se strašně nudil. No já ne, sekra se nudila, tak jsem jí postavil ke kompu a řekl jsem jí, ať mi na nový ryby, protože ono jí baví kopat, takže bych jí postavil na branch mine a kopej si tady tunílky. Ale já jsem neměl, tak jsem jí pustil na ryby a mám milion kožišek, kudem kožiškovat, já si ukázat kožišky mám. Takže další 4 diamanty, super. Ale nejdřív ty kožišky bolí, proč to byly kožišky? Musel jsem to trošku osvítit tady v okolí, aby mi to moc nežralo, ale já tu obtížnost vypnu. Tak, a možná si to dojím, no. Jak já nevím, myslím, že už jsem nic nedostavoval v posledním dílu nebo za kamerou, protože já jsem fakt už neměl předtím čas, takže mě netuším. Hele, malinká košička. Kočičí pohroba. No, mám jí hodně, jsem takový kočičí vévoda. Baron. Baron von Kočičák. Dobrý, tak jdem si lehnout a. Tak asi začneme dělat na těch farmách, ať máme nějaký jídlo. Takže asi udělám si lopaty a zarovnám si víc terénu. A nebo to tady takhle zatáhnu, nevím. Určitě asi si udělám lopatu a půjdem něco vykutat, vykopat. Ty o 10 já, super. Ale nedal jsem si žádný železo vypálit. Jo, mám tady hezký. Tohle dej sem a ty pojď. O, dobře já, dobře já. Dobře. Vůbec netuším, jak to uděláme. Ani se o tím nepřemýšlím, to je nepřemýšlel, to je to nejhorší. Takhle dvě lopaty. A korumpáč. A mám 29 zkušeností, takže doufám, že nikam spadnu. A myslím si, že když udělám tady také cestu a tady na té vyvýšení cesta, na já to asi zarovnám celý. Že to budu mít takhle u baráku, ale pak se to samozřejmě dá všechno dolů až. Takže že bych to udělal takhle tady. Já jsem to všechno skopal. Asi jo, tak je to skopám. Udělám si kolem baráku nějakou chodbičku, cestičku. No. Asi jo. Takhle tady ten tam tenhle bloček. Cestičku uděláme asi tady takhle, uděláme dva bloky od baráku, tady že by vedla cestička, takhle jenom si to tady naznačím, já si musím pro cobblestone, cobblestone používám jako takový kreslící blok, taky cobblestone, máme cobblestone, tady máme cobblestone, počkej, tohle vůbec nepotřebuji. Budu pšíkat a snad to vydržím. Takže tady si také nakreslím, ale do prčic. Jenom tak předkreslím teda. A, takže tady bude cestička dva bloky. A já mám tady tři bloky, tak asi dám tu taky tři blokovou. Tak a blok od baráku asi bude možná stačit.
No, já jsem pak dám takhle, že plot a to bude pohoda. A tady dám taky plot, ale tady dám. Já si musím udělat nějaký. Ale asi si udělám krafták, nebo si ho vemu sebou, ať nemusím běhat jako kokos. Ne, kašlu na to, nechci se mi. Takhle jenom. Tenhle plot si sem dám. Tady na tom bloku. Ne, tady bude. Vidíš, on se takhle nelepí, takže vypadá docela dost dobře. Proč jsem si ho neudělal víc? Aj, šaj, ty se. Strašně zdržuju, já vím. Já vím, já vím, já vím. A dneska si uděláme teda wheat farmu. Jenom. Bou, bou, bou. A já potřebuju, co jsem to chtěl? Má, teď to mám u sebe. Ty vole, já jsem šašo. Tak. To mi bude stačit, jenom tak pro začátek, pro naznačení. A pak bude teda tady takhle. Jo. A nahoru se dají také torčky určitě. Sem třeba po jednom se dají torčky, já nevím. To mám jenom teď, tady bude také cesta. A tady udělám farmu, ale jak širokou? Teda, jak daleko ji udělám? Tady určitě bude také cesta někam do říti. On se to možná bude rozvětvovat. Ale tohle je zatím prozatímní, ale třeba nám to bude vydržet, třeba nevím, 20 dílů, 30 dílů. Takže aby jsme to nějak měli i vymyšlení, takže tady bude také cesta, tady možná, no já to ještě posunu tady do prdele, proč jsem to udělal takhle. Tady to ještě posunu, protože tady bude, tady budou vrátka, tady je cesta, tady budou vrátka a tady udělám farmu, tady od toho bloku začnu. Takže to udělám. Zavlaží mi to na 3, že? Takže tady mi to zavlaží. Nebo na 4, na 3, já to mám na 3, takhle na 3. Skoč tam, tak. Raz, dva, tři. Tři a voda. Tady bude voda. Takže raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. Pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct. Čtrnáct. A tady mám. Takže tři, takže 14x 6, to si hned spočítáme, 14x 6 bude 84, to je tak a kousíček, no, 14, také dlouhý pole, tak doufám, že jsem počítal dobře, protože tady mám 1, 2, 3, 3 a tady budu mít taky 3, takže a je to fakt dlouhý, 14, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, asi jo, já teď nevím, jestli 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 bloků, je to dlouhé. Takže, jo, tady pak to bude takhle. Tady takhle, tady sem dáme sleby a budu si muset srovnat terének tady. Takže o 3 bloky, jo. Takže raz, dva, takže tady mám, nemáme moc kopání, ale nějaký jo, nějaký jo. Tak, jak říkám, není to trvalá farma, je to taková dočasnější farmička, protože já bych chtěl všechno směřovat do toho podzemí, v tom podzemí bude všechno možný, tam budou všechno možný automatický farmy, tam budou místnosti vykopaný TNTčkem nebo rukou, to je jedno. Uvidíme, uvidíme, všechno bude. Mám trapku, přepíšem na ten seznam pak. Takhle na 3, ale já chci ještě dát prodloužit o pár bloků, aby mi to vypadalo trošičku, aspoň trošičku málo, přirozenějc. Tady kopejme, jo. A vlastně ono mi to ještě vyživí ten jeden dopředu. Já jsem chtěl zbourat jenom tam taky šaš, jo. Tam mám bloky ještě. Dobře, dobře. Takhle to, co mám říkat o tom, když kopu hlínu? No, prostě kopu hlínu. Takže tady je raz, dva, tři. A tady už bude plot. Já si tam položím, takže jo, že jo, raz, dva, tři a plot, raz, dva, tři a plot, dobře to mám a sakra vyskoč, takže ještě tady ten blok
se vypoje do prdele tady ta řada, do pryč. A tady u toho sundáme jeden blok nahoře. Takže... tady to taky dám doprčit. A podle toho, co jsem počítal, teda já počítal. By jsme měli mít 84 bitů na jedno klizení. Je to takovej menší, no je to. Není to moc, ale není to ani málo. Tak, takže tady si nechám napájet asi tu jednu, ale počkej ono. No, seru na to. Však to pro, já to možná ještě odkopu, a došly mi ty. Plouviny. Doufám, že mám cobblestone ještě. Hele, ten čuník tam. Ten riskuje zdraví. Čundo, ty riskuje zdraví, kámo. Dámy, bacha dámy. Jak říkal jsem, že do Nedru půjdeme, určitě půjdeme do Nedru, to je jasný. Ale půjdeme tam až vyjde jedna pitka. Protože tam budou pak ty nový bloky a já bych je strašně chtěl tady použít na design, takže si počkáme, abych pak nemusel chodit daleko v Nedru, anebo tak nějak, jasný. Doufám, že si rozumíme. Ale určitě se dočkáme všeho, i do Endu se podíváme, všechno bude, protože tohle, já to nechci ukončit hned, proto to dělám takhle pomalu, aby to bylo co nejvíc dílů to mělo a bylo to co nejvíc better. Ježíš, já tam jdu a nemůžu si vzít kyblík a houb. A bránku. Ne, nemůžu. A sleby. Nemůžu. Proč bych to dělal? Prostě jsem úplně píčus, co nemá nic jiného na práci, než jenom tady dělat z lidí idioty. Tak nějak, Medio. Tak, Medio, to si zabil. To si zabil, za to tě uznávám. Tak, ještě jeden kyblík. Já vím, že tam jeden mám, ale... jo, mám dva, já jsem fakt kokot. Jinak zabil jsem tady Endermana. Fuck yeah. Jedna koule už je. Takže dvě. Ještě si udělám sleby. Slebíky si udělám asi z vypáleného toho, to je nejkrásnější. Tak. Se dopál, vole. A ty se taky dopál, vole. Slebíky jsem si chtěl vypálit. Bitch. Já nemám žádný cobblestone. Kde mám všechny cobblestone? Tak, vypál se. Asi v příštím díle se vydáme pro obsík a... No, ne, v příštím díle ne. V příštím díle si musím udělat sugarcane farmu nejdřív a natáhat sem o krabice. Šrouby a krabice. Jak za chvilku už, teď jsme pokořili hranici 300 odběratelů, což je úplně boží, moc vám za to děkuju. A čekejte soutěž. A pro ty, co mají rádi Minecraft, tak určitě čekejte, protože i na vás je překvápko. Docela myslím, že se vám bude líbit, protože je to obnovení našeho takového staršího projektu a doufám, že budete spokojeni. A zase jsem si nevzal ten hou, protože jsem úplně tchotl. Tak se spolu vyspíme, protože stejně začíná noc držhubu. Co dál mi povíš, Médio? Já ti povím, že si musím udělat hou. Hou. Už bych chtěl beacon, fakt že jo. Taky si počkáme. Takhle. Tak. Ty to zbožu. Zbožu. A na tu vodu položím sleby, takže mi to tam nebude do té vody padat a zároveň to bude výživa. A budu moc přes to běhat. No tak holneme, jo. Tohle na houby, mě to nikdy nebavilo moc farmit. Ale ze začátky Minecraftu to je stejně nejlepší, když my už máme tak, my jsme tak na takovém začátku my jsme, no. Chuj.
jsem to chtěl vzít, tady, vypálený cobblestone. A semínka. No tak já mám semínek dost, jako to o tom žádné. 30, asi si enchantnem knížku. Asi jo, protože nevím, co bych s tím, co bych si měl enchantnout, protože já teď ještě nemám, možná pickaxe diamantovej. Tak, 24, no to mi bude stačit. Pohatě. Tak, o, přilepí se to. Bomba. Přesně tak jsem to chtěl. A tak to přesně bude. Šup, je tam. Aha, yes sir. Dobrý. No, nevím, jestli to, no, necháme to tak. Teď jdem počítat teda. Schválně kolik, máme jich 128. A jestli jsem počítal dobře, protože já jsem to chápal. Ne, nevíde mi to, protože jsem to tady prodloužil ještě o jedno. Takže jo, zasázím to semhle. A pak budem chodit obchodovat s vesničanem a s Vítem. Možná. Jako ty obchody, jak jsem říkal, nejsou moc dobrý už. V 1.45? Kdy to vůbec poprvé, když byly ty obchody zavedeny, byly fakt super. Protože vesničani kupovali jak černý. Tak. Ale teď už vám vlastně koupí jenom určitý počet a pak už máte smůlu. Oni si to pak rozmyslí, ale počasem zase chtějí. Jako je to trošičku zreálnější, jo, ale na reálnost vám vlastně seje pes. Hector, neměl tady také mres, vole. Kámo, takže jo, máme to hotový. Není to nic moc hezkýho, možná to ještě osvětlíme trošku. Není to žádný kreativní kousek. Je to prostě normální farma, která vlastně bude fungovat jenom dočasně, dokud si nezakopem do podzemí. A já jsem chtěl vzít i torče, dělat si tak torčí. Jenom si tak storčí, no zrovna z tohohle dřeva. Ten kokos. Tak, no já mám tady 3 torčky, no tak budu mít. Stak a 3 kousky. To je jedno. A osvítím si to nějak hezky, aby mi to tu svítilo. Dám si to semhle. Asi jsem ji nesebral. Sem. A do prostředka. Takhle, a ještě tam na ten kraj a máme hotovo. Takže jo, asi já to dneska už ukončím, doufám, že se vám video líbilo, i když to bylo takový nudnější, ale museli jsme to udělat. Protože potřebujeme na knížky krávy a krávy žerou vít a my chceme vítovat krávy, vítovat. Ok, takže dobře. Doufám, že se vám video líbilo, jestli se vám líbilo, zanechte like, odběr, komentář, popřípadně můžete i sdílet kanál. A já se na vás těším u dalšího let's play, buď z Fifi, nebo z Minecraftu. Takže, ahoj!